přičem. Jak se máte? Co? Skvěle? Dobře. Já tady zopakuju jenom to, co jsem opakoval včera. Já jsem úplně mimo svou komfortní zónu, takže pěkný večer. A ještě tady vodičku. Nemáme vodičku, ale taky máme takové. Takže se máte dobře a chodíte pozdě. Já jenom chci říct, že jste vlastně, my jsme tím pádem řekli, že ty první dvě písničky nebudeme hrát. Prachy tečou a co jako, nebo jak? To se taky musíme zeptat, chcete humor dneska, nebo jste hodně seriózně, jako... Jakože i z pekařů se stávají filozofové, nebo jak to je? Uděláme takové hlasování, jestli raz, dva, tři, teď, a řeknete jo, ti, co chtějí humor, raz, dva, tři, teď. Jo! Takže nic. Pojďme na první písničku, pak to nějak rozjedem. Doba vykloubená. Rozpustíš hlasy a pak ten tvůj úsměv a
sám, jo. A to bychom vlastně chtěli dneska i po vás. No a pověsili jsme to na YouTube a líbilo se to, tak jsme udělali těch písniček víc a proto jsme dneska tady. To ráno poslední